se ještě zeptat ty rekonstrukce pod skalí, to bude rekonstrukce. Jako, ale my už jsme hlasovali, teď už se nemůžete zeptat. To se nesmí zeptat. Ne, ne. Tady se, já se ptám, má někdo něco k tomu, fakt se můžete přečtět si náš jednací řád. Tady nejsme v hospodě, promiňte. Teď už ne, teď už jsme k tomuhle bodu. To jsem nevěděla. No, dalším bodem bude sazební úhrad, protože vlastně když se nás, tady máme požadavky občanů na různé dodávání informací v souladu se zákonem 106 o přístupu k veřejným informacím, strávíme s tím řadu času, a který bychom mohli samozřejmě věnovat daleko důležitějším a užitečnějším věcem v souvislosti s žádáním dotací, konstrukcí, komunikací a tak dále, které trápí daleko více lidí, takže jsme se tady rozhodli, že přijmeme sazebník úhrad nákladů za poskytování informací a služeb občanům, je to souhladu se zákonem 1999 sbírky a ta částka odpovídá zhruba hodinové mzdy a bude za započatou hodinu počítaná 205 korun, když jsme to konzultovali s právníkem s ostatními obcemi. Máte někdo nějakou připomínku? Tady občan nesouhlasí. Můžu. Takže jestli to správně chápu, když já si pošlu dotaz třeba, že chci skopit smlouvy s Benugou, jo? Ano. Kolik by to bude stát? To nevím, podle toho, kdo nám to dá práce, to vyhledá. Takže když to nenajdete, tak to bude stát třeba 1000 korun, to si myslím. To je pěkná prasátka. A dáte vám ji až poté, to je pěkná co prasátka. Zaplatíte. Očekávajte správný žalobu, protože tohle je opravdu neskutečné. Můžu se teda jenom zeptat, my jsme dneska psali, jestli bychom teda, můžu, tady na základě tady toho oznámení máme možnost se seznámit s podklady a chtěli jsme úřední oznámení o zahájení správního řízení. Ale no, to je správní řízení. A to neřeší vůbec zastupitelstvo a do spisu může nahlídnout účastník řízení. Vy tam nejste účastníkem řízení, to znamená vás požádat... Počkejte, tady občané, nebo... Abyste nás požádali a uvedli důvod, proč se máte stát účastníkem řízení. Počkejte, a ke komu je tohleto teda určení, to oznámení, jako který jsou účastníky? No, řekněte se do správně řízení. Ano. Ano. A održí... To je jako informace. A podle zákona do spisu může nahlídnout účastník toho správního řízení. A to je teda kdo? No to tam máte uvedený na konci. No chceš taky, ty byl musel snad. No ale to... To znamená, pokud vy chcete být účastníkem, tak musíte požádat, že chcete zdůvodnit, proč chcete být účastníkem. Pak vám tady všechno ukážu. Účastník řízení je přeci každý, koho se to dotkne. No my tu máme teda taky právníka, ten má... Tak se s ním pojďte, no. No dobře, takže podle vás, já bych teď teda měla dát žádost. No. Tohle je úplně jiný řízení a nesouvisí to vůbec jednáním zastupitelstva. Takže já musím požádat jako občan a uvést důvod. Uvést důvod, a ty námitky tady... A ty námitky teda podává kdo teda? Obec přes Letice? No, teď to podává obec přes Letice. Tady k tomu si sám dává námitky a stanovisky. Ano. To je lepší za bolševik. Takhle to je. Opravdu. Protože silniční správní úřad obce přes Letice jsem zase já. Takže já si sama sobě dávám žádost. Ale ta silnice, ale ta změna se týká občanů. To se netýká. Poradím se s právníkem, já fakt nejsem právník, takhle to je. Ale by se nám mohla poradit, ne? Jo, ale toho já tady nejsem vůbec. Pokud se jí ta změna přímo týká, to se týká obce přes Letice. Tak si požádejte, abyste se stali účastníky řízení, zdůvodněte proč. Námitky můžou podávat kdokoliv. Tebe obeslali. Námitky jo, ale nahlížet do spisu. Jo, takhle. Takže no, ty stanovy můžeme dát, ano, ale nahlížet to skvěle nesmíme. Jo, takhle, to jo, tak já jsem je právě vůbec nezapravil. Promiňte, ale právě jsme takhle bylo by to špatně. Tak jasně, tak děkujeme. Takže teď jsme ale odbočili to, takže můžeme dát na usnesení, že zastupitelstvo obce schvaluje tam předložený sazební úhrad nákladů za poskytování informací a služeb občanům. A občané jsou proti, tam napište, že občané jsou proti. Že to je horší než za bolševiků. Tak. No je, můžu poprosit, abych to narušil, když jednáme. A zapíšete to do toho protokolu.
Že tam, no, že s tím občanem, že s tím, no já vím, že to záleží na vás, že tam nepíšete kritické připomínky. Velmi kritické, no. Velmi kritické. Vy tam píšete věci, co si chcete, no, že jo. No, to že to my si taky napíšeme podle jednacího řádu, ne, co chceme. Je to jednací řád, nám to tak určuje. Děkujeme. Tak, a teď jsme u kterým sazebník. Napiš kritické připomínky. Velmi kritické. Tak. Další. Tak teď bude... Takže si to vezmete od bodu, paní Dvořáková, my tady máme...